víte to u nového videa, tady je Apple a dneska si zahrajeme tady s naším koutem, který máme na 21. ranku a zkusíme ho dát na 22. rank. Bude to trošku těžší, já to video rozdělím na 2 party, možná i na 3. A jdeme to zkusit dát zrovna, protože jako to asi nebude zrovna tak lehký, tak si myslím. Já můžu rovnou tady spájit, aby mi zasnát. To je klasika. To je klasika, nechci spájit. Já si mám zkusit vypnout Mortisa. Nebo spájit. Come on! No tak to nejde. Mě budou 3 hráči, protože to budou asi nervy. Ale malý. Jako 21. ranku to z Hypercharge by to bylo dobrý, ale kdyby byla aspoň nabitá. Tak to zkusíme dát jako vážně Sky. Jako vážně tady Surge a zase Mortis! Mortisy! Debiu, žádný kopaky! Proč vás přidávali vůbec do toho? Asi jo, proč jsou nervy. No tak, nebude to srovna, bude to buď všechny postavy dneska, ale bude to trošku těžší, že jako já je nemám už na tak malým levelu. Já se těším. Už udělají ten, až udělají další, víte co. Udělají další, vy víte možná co, update, takže jako mě zajímalo radní rozsah na to, už. Má postavama, druhý Emskou, teda je extrémně upravená. Já nevím, z jakou postavu by to mohlo jít. To vidíte. Mám nápad. Nápad, dáme tady třeba Charlie. Ultra otevírá do Megapik. Ale já si nevím, že je to Charlie. Tady opravdu je skoro postava. A to jojo, jak Karol si nabění. Když si všimnete, tak to jojo, má na svých vlasech. Brok, ok. Budu si stěžovat. Asi to jsou penku, teďka. Můžeme tady dřív, že tady je Brok. Božestí. Co, a nebojí se použít ultiru. Hotovo. Oddělali jsme ho. A pojď, něco padní. Fred, tak je dobré, Erik. OK, není to nejhorší, a teď zkusíme. Já nevím, jestli vůbec jdu. Bude to trošku těžší, no. Vidíme, jak to schválně dáme.
rychle. Musím tady vyšší dara. Že už to bych nahitovali. Jdeme na to. Tady Biko Koleta. Oba se mě bojí. Tady je dokonce i Leo. Koletu, kdyby se vypnul. Tak se mi to vyhodí. Je budeme pasku, si jdou koupají. Já nevím, kdo je to kde. To nedává pozor. Se bojím na toho Bíka. Takový Morty, to se má lehčí vypnout. Easy. Kdyby se mi lidi chtěli do trendu, tak tady máte. Jo. A já nevím. Utratíme se nějaký skin. Jo, mám jich hodně. Mám jich skinu hodně. Já bych se chtěl utratit třeba skin na Crow, ale to nemám dále. Tady právě taky. Další lidi ten taky mám. Na Bovovi. Za toho moc nehraju. Pro otázky hraju. Docela dost, ale má vždycky drahý. Surgy a Fake. Tak to nemá ještě dražší. Prosím, Mortis. Lidi a Bull. Já nevím. Leon. To mám taky. Asi na Fendra. Free refills on Foot Punch. Tady. Lidi, tohle se odložíme a bych jsem byl rád, kdybyste tady zanechali like, zvoneček a uvidíme se v partu 2.